Ja sa z toho poseru normálne. Ja sa z toho musím pojebať. Normálne sa poštím, kurva, to si neuděláš nic. Hoči, to je neuvěřitelné. To je tam tak akorát. Na piču. To je pás vedle pasti, pičo. Když máš malý chod, použiješ očko a můžeš chodit půl milimetru. Abys nechodil, tak udělali toto. Dívej, kde já ho dám. Můžeš ho dát tak. Tu sú na doraz, no. Tady takto nenasadím už. Nenasadíš ho. No tak povoľ, ale kurva chva za to. No. Boha piča aj. Aj s týma kokotama. Když uvidíš někdy, zkus se podívat kamadou trubky sykovací zbytku strojů na země kouli, ty pičo! Krom tohoto, vole! To je nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý, tak piča, kolik to je, kurva. Já to nebudu dělat, já to mrdám. Já to nejdu dělat! Ne! Kurva, dívej! Já musím vyvzamovat to ty držáky! No tady nenasadím píč! Ty pičo! To ne! Hoči, já jedu do piče s tadyma! Nebudu montovat celý traktor kvůli 2minutové záležitosti do piče! Kurva! Do piče!